Hasiči, hosté. I letos si pro vás mladí hasiči připravili malé kulturní překvapení. Můžete společně s nimi prožít hrůzostrašný příběh, který se odehrál v hlubokých lesích pod Vyšší horou při letním soustředění. Následující příběh není smyšlený, opravdu popisuje konkrétní osoby a události. Podoba s fikcí je čistě náhodná. 13. července v podvečer jsme se vydali prozkoumat okolí tábora. Ušli jsme sotva kilometr a co čert nechtěl, narazili jsme na tlupu divočáků. Mlčky a bez dechu jsme pozorovali statné štětináče, jak se spokojeně rochní na louce jen pár kroků od nás. Jakmile nás ale zavětřili, začali hlasitě kvíkat a chropat. Nohy nám rázem zkameněly a tváře jak by jsme. Toto velmi blízké setkání nás tak vyděsilo, že jsme se bez váhání rozhodli vrátit zpět do tábora, a to nejkratší možnou cestou. Na nebi právě zářil měsíc, takřka v úplňku. Na táhlém kopci před námi se valila hustá mlha. Podmínky jako stvořené pro zkoušku odvahy. Do první dvojice, která měla zajistit hladký průchod těm ostatním, byli vybráni Míra s Pepou. Pepa jakožto znalec myslivosti a Míra jako neohrožený statný hasič. Když poslední vyslaný odvážlivec zmizel v husté mlze, zazvonil Blanche telefon. Nejistý hlas patřící Pepovi oznamoval, že narazili na divočáky a že by bylo dobré nechodit jednotlivě, ale přesunout se do tábora hromadně. Po předchozích strašidelných legráckách byla zpráva vyhodnocena jako poplašná. Měla zajisté umocnit atmosféru krvavého měsíce, děsivé mlhy a divokých prasat číhajících za každým stromem. Tak usoudili ti, jenž noční přesun uzavírali Blancha s Víťou. Skutečnost byla ale naprosto jiná, než se domnívali. Jo, to potkáme žádný divočáky. Už bylo, kdyby něco, bych se vedle stromu, ale jak říkám, nic se nemůže stát. Už to říkáš? Něco slyším. Co to je? Cítíme, jsou tady. Pepa zalehne k zemi a s nadšením myslice pozoruje tlupu prasat. Ale v Mírovi by se krve nedořezal. Chytá se nejbližšího stromu. Míro, kde jsi? Pepa se otočí a nevěří vlastním očím. Vidí statného Míru, která kousek od cesty objímá stepilý smrček. Říkal jsi, držte stromu. Musíme okamžitě varovat ostatní. Zavolám Blanche, ať nikoho nepouští. Musíme vyplašit, aby ostatní mohli projít. Jo. Pepa s Mírou se pokouší dělat rámus a zajistit tak bezpečný průchod lesem. Lesem se už ale blíží nic netušící děti. Zatím se báli jen husté mlhy a černočerné tmy. To se však záhy změní. První odvážná dvojice, Terča s Alčou, si sice zpívají, ale zároveň se strachy tisknou k sobě. Jsou tady prasata, musíte je vyhnat. Díky tomu, že tábora to nepřijdou. V závěsu za holkama se lesem žene Honza. Nekouká napravo ani nalevo, jen aby už byl v táboře. Jsou tady prasata, musíme je vyhnat. Díky tomu, že tábora to nepřijdou. Vyplašená Nikča dala na bratrskou radu Marka a strategicky čeká na kraji lesa na Adélu. Obě cestou skoro nedýchají strachu. Každý nečekaný zvuk je víc a víc děsí. Jsou tady prasata, musíme je vyhnat. Díky tomu, že tábora to nepřijdou. Jen z děnda si to neohroženě štráduje lesem. Ovšem do chvíle, než v houští něco zapraská. Jsou tady prasata, musíme je vyhnat. Oni do tábora to nepřijdou. Po chvíli přichází i Marek s Radkem a dozvídají se od kluků, co se děje. Všichni se poradí a rozhodnou se počkat na Blanču a Vítka. Kolem jsou slyšet divné zvuky, skupinka začíná panikařit. Bez strachu hledají pořádný klacek, nože a lopatku pro případ nečekaného napadení. Víťa s Blančou jdou jako poslední do tábora. Cestou přemýšlí, jak následující noc proběhne ta opravdická stezka odvahy. Po stejné trase, ale v opačném směru, jak bylo plánováno, a za doprovodu těch nejstrašidelnějších efektů. Když vstoupí do lesa, v místě, kde hlídkoval Marek s Radkem, změní téma.
Znáš Latka, je to přece voják. Jde se radši za mnou. No, já říkám to chtít zezadu. Ale je to divný. Jde někdo, jak kričí. Já si to určitě vymyslela, tak mám to podporuje. Ale fakt je to divný. Nikde nikdo. Něco chystají, to je jasný. Hele, podívej se. Tamhle jsou. Ale dělaj, co řeší? Nás už asi hledají. Ale já se tady s vámi strana, teď zajímá, řekni, že jsem šla před tebou. Vítě vyrozí ze křoví a chrochtá přitom jako prase. Vyplašení kluci se na něj vrhají, div ho nezapíchnou a neumlátí. Když konečně poznají, že to není divočák a uvědomí si, že je to Vítě a že je sám, vypukne teprve ta správná davová psychóza. Kde je Blanka? No tu není. Vyšla přede mnou, já jsem šel poslední, tam jde. Není tu, co budeme dělat? Nebojte, Vala to tu zná. Určitě už je dávno v chatě. A to, Radku, jdi se koupil tábora stavení a spuštěte děcko. Zkusíme ji samolat. Blanča polomrtvá smíchy rychle vypíná mobil a krčí se v houští nedaleko vyděšené skupinky. To není možný, nedostupné. Víťo, pojď se mnou, zkusíme ji najít. Ente se na čelopatku, kdyby něco. Díky. Lančo, Siku! Lančo, proč si nechají samotnou? Proč si nešel smít? Vítě s Markem přichází už skoro k Blanče. Ta sedí skrčená u keře. Kapucu má přes hlavu, jediné na co myslí, aby jí vyděšený Marek nezapíchnul lopatku přímo do zad. Vítě pohotově zasvítí baterkou na opačnou stranu. Snaží se tak odvést Markovu pozornost jiným směrem. Podívej se, tamhle co je? Lančo, jsi to ty, ozvi se! Blanča už nevydrží úpěnlivé volání Marka. V jeho hlase je znát opravdu veliká starost a tak vyleze z křoví. V tu chvíli spadl Markovi ze srdce kámen neskutečných rozměrů. Z hrůzostrašného příběhu se rázem stává veselové. To ovšem neplatí pro tábořiště. Tam hrůzostrašný příběh teprve začíná. Radek přibíhá k chatě. Děti sedí okolo ohýnku. Radek v duchu počítá všechny přítomné a pohledem hledá Blanču. Marně. Naprosto klidným hlasem, tak, aby nevyvolal zbytečnou paniku, se ptá. Je tu Blanča? Vy cedněte si k vojínku, toho se zvířata boje. Něco slyším. Ať si vlezete do kadiboudy nebo na balkon. A co Alča? By tam někdo vysadil, to nás nenapadlo. Ne! A kde je teda Blanča? Někde tam jsme jich slyšeli, jakže Marek s Vítěou se tam šli podívat. Radku, a není to jen vtip? To vypadá na to, že to je vtip. No mě jsem poslal, jestli podívat, jestli tu není, takže se vrátím. Ne! Ticho, něco slyším. Všichni se otočí vytřeštěně k lesu. Do tábora se blíží skupinka postav. K obrovské radosti všech je mezi nimi i Blanča. Radost všech nezná mezí. Mluví jeden přes druhého, dlouho do noci je slyšet liščárnou, nekonečné vyprávění a bouřlivý smích. Nezapomenutelných zážitků je tolik, že si o nich vyprávějí mladí hasiči ještě dnes. Ten večer měl strach opravdu veliké, ba přímo převeliké oči. Ale co je na tom příběhu nejkrásnější, že se ten večer ukázalo, že mladí hasiči neměli starost jen sami o sebe. Mnohem větší starost měli o druhé a tak to přeci má být. Děkujeme vám za pozornost a aby toho nebylo málo, přidáme na závěr ještě písničku. Na liščárnu vede cesta dlouhá, ona ale přece vůbec nevadí. Přes růžov je to tam hoďka a půl pouhá, cesta lesní ta nás síly navnadí. Na liščárně tam já chtěl bych být, mladé hasiče tam po svém boku mít. Řekni, jestli nám to někdo uvěří, to pouští stalo se, když bylo příšeří. Strýna přiřídil se za námi hydrambus, velitelstvíme pomohli při lezení. Za odněkud dostal každý plný ešus, na závěr přišlo ještě malé skropení. Na liščárně tam já chtěl bych být, mladé
svém boku mít. Četky, jestli nám to někdo uvěří, co pouští stalo se, když bylo příšeří. Hlavní na Lišáně zážitek byl velký, legrace se užilo až nad míru. Kdo by pomyslel, že význam má strom tenký, víc hořký vyběhla pachyně na míru. Na Lišáně tam já chtěl vypít, mladé hasiče tam po svém boku mít. Červí, jestli nám to někdo uvěří, co pouští stalo se, když bylo příšeří. Na Lišárnu zavítal Nancy Bál, o myslivosti nám moc hezky povídal. Malorážky se s ní nikdo střílet nebál, u ohně zpíval a na kytaru i hrál. Na Lišárně tam já chtěl vypít, mladé hasiče tam po svém boku mít. Četví, jestli nám to někdo uvěří, co pouští stalo se, když bylo příšeří. Na Lišárně zelení vlnku právě, vidět bylo duchy, slyšet její hlas. Obžili se v mlze orosené trávě, zkoušku odvahy však splnil každý z nás. Na Lišárně tam já chtěl vypít, mladé hasiče tam po svém boku mít. Červí, jestli nám to někdo uvěří, co pouští stalo se, když bylo příšeří. Na Lišárně překvapení fůra, čekala nás všechny vlastně každý den. Soutěže hry nebo třeba dlouhá túra, Loni splnil se tu prázdninový sen. Na Lišáně tam já chtěl vypít, mladé hasiče tam po svém boku mít. Červí, jestli nám to někdo uvěří, co pouští stalo se, když bylo příšeří. Na závěr nás čekal hodně velký úkol, najít něco pouze s malým návodem. Nezbylo nám nic než ohlédnout se v úkol, a za smrku našli jsme pak trupu s pokladem. Na Lišáně tam já chtěl vypít, mladé hasiče tam po svém boku mít. Červí, jestli nám to někdo uvěří, co pouští stalo se, když bylo příšeří. Na Lišáně za večer byl každý, ať byl první nebo třeba poslední. Vzpomínky jsou v srdci uchovány navždy, stačilo nám k tomu jen pár letních dní. Na Lišáně tam já chtěl vypít, mladé hasiče tam po svém boku mít. Červí, jestli nám to někdo uvěří, co pouští stalo se, když bylo příšeří. Na Lišárně Zaječnice hlídá, kapelu vagon, stránku i ohniště. Kdo pak se tam s námi zase za rok vydá, zažít srandu nebo chytit chybiště. Na Lišárně tam já chtěl vypít, mladé hasiče tam po svém boku mít. Červí, jestli nám to někdo uvěří, co pouští stalo se, když bylo příšeří. Co pouští stalo se, když bylo příšeří. Já děkuji mladým hasičům za jejich krásné vystoupení, vlastně podle skutečnosti.